Ahoj všem, kteří rádi sledují má videa. Dnes jsem se vydal do Beskyd a chtěl bych si projít potok Bystra. A až do místa, kde se dostanu k Bystrému vodopádu, což není teda moc daleko, a to okolí toho Bystrého vodopádu si tam chci projít, natočím tam nějaké záběry a doufám, že budete spokojeni s tím, že se můžete podívat do přírody tam, kde se třeba tak často nedostanete. Za mnou vidíte Bystrý vodopád má mít výšku asi 3 metry, ale myslím si, že to je poněkud přehnané. Určitě je o něco nižší, asi tak 2,5 metru bych já řekl osobně. Momentálně je celkem to z vody, takže si myslím, že je to krásné místo. Ale pokud tady budete cestovat a budete vyhledávat tohleto místo na mapách CZ, dejte si pozor, protože to je na jiném přítoku tohoto potoka. Na mapách CZ je to špatně naznačené. Před nějakou dobou jsem se vám pokusil nějakým způsobem zrecenzovat nože Victorinox. Myslím si, že ty nože mám docela rád, i když, jak jsem tam řekl, nejsou všichni, kteří jsou příznivci těchto nožů. Ale chci vám představit jeden, který se mi opravdu líbí a který jsem tehdy zapomněl vám představit, protože jsem ho měl uložený doma někde jinde a úplně jsem na něho zapomněl. Takže je to nožík trošinku jiný, než jsou Victorinoxy, ale je především jiný tím, že vlastně tady ty střenky má hliníkové a je to ještě eloxované nahoře. No, jinak ten nůž je takřka stejný. Jedna velká změna, která tady je, že tenhle ten nožík je o něco robustnější a tohle to právě na tom celkem oceňuju. Jinak je tady ještě, v tom nožíku je ještě vrták, který je taky trošku lepší konstrukce než u takových těch běžných červených. Jinak tenhle ten nožík se jmenuje Farmer. A právě výborná věc, která je tady, tak je pilka. Takže si myslím, že kombinace těchhle z těch želízek, která tady je, tak je naprosto dokonalá. Je tady ještě otvírák se šroubovákem a s ohýbačem drátu. A ještě je tady otvírák na konzervy a taky s malým šroubovákem. A tenhle ten nožík možná, že je asi nejlepší z Victorinoxu, protože je pevný, on je vlastně tady znitovaný takhle perfektně, je to tady udělané všechno. A to je opravdu pevný nůž. Už mi vaří voda, takže na chvilku to přeruším. Samozřejmě to má i očko.
A co jsem potom ještě chtěl, to řeknu až za chvilku, až si teda obstarám tady tu vodu. Takže se zpět vrátím k noži Farmer od Victorinoxu, který považuji za jeden z jejich nejlepších. A teď chci se dostat k jedné věci, kvůli které to vlastně já teď natáčím, možná se dá říct. Je tady pilka, která je jasná, že tam je, která vám opravdu hodně pomůže při práci se dřevem, protože funguje opravdu dobře, ale má jednu výhodu, že má ostrý hřbet. Tento hřbet je ostrý, čili se tím dá rozdělat oheň křesadlem. A což je ještě dobré, že tady se to dá jenom utřít a už to tam není v podstatě. Takže to si myslím, že ta ocel je docela dobrá na tyhle pilce. A tady to nezanechává opravdu žádné stopy. Tam se ta ocel vlastně skoro vůbec nevypaluje pravděpodobně. Takže pokud si budete pořizovat Victorinox, tak nezapomeňte tady na tento zrovna od Victorinoxu. Docela nerad dělám recenze nějakých věcí, docela jsem se tomu i bránil, ale myslím si, že ty Victorinoxy, a je to vlastně ten můj kanál, je tak nějak o nožích a ten Victorinox si to opravdu zaslouží. Takže teď už si v klidu sním polévku a můžu se s váma už rozloučit. Mějte se moc pěkně, ahoj.